Ahoj, pamatujete si, když jsem s Joštym dělal bestovní kámošenky, prostě jsme byli BFF, 4 ever na věky. Ale teďka to bude prostě jinak. V nejbližších dnech pro vás plánuju natočit prostě další pokračování nejlepších kámošek, které jsou prostě 4 ever na věky, best friends forever. A tentokrát už ne s Joštym, protože Jošty se rozhodl, že přestane točit. A tentokrát to bude s děčínskou šupkou. Takže teďka momentálně píšu novou písničku, takže se můžete těšit na pokračování. Bestovní kámošenky 2! Už brzy na YouTube.